sledujete naší dvoutýdenní cestu na Srí Lanku. Čistá exotika se zachovalou přírodou, historickými památkami a čajovými plantážemi. Chtěla jsem především do tepla, vypnout mysl a načerpat novou inspiraci. A to se mi bezesporu povedlo. A vlastně dostala jsem daleko víc. Třeba tuhle šíleně lehtivou rybí masáž. Víte, jak máte na těch thajských masážích takový ty akvárka s rybičkami, co vám požírají tu suchou kůži na nohách. Tady to mají takhle v přírodě. Mě to podle mě sežere malíček. It's so scary. This good healthy, Zakecali jsme se super milým majitelem restaurace a vypadlo z něj, že nás může za pár drobných vzít na trip. Na loď nám skákaly opice, kterým jsme hodili pár ňamin. Kolem lodi nám plavala i velká spousta medúz. Ti odvážnější je brali i do ruky, nicméně já jsem extrémní srab a koukala na ně z velké dálky. Není jednodušší cesty, jak se podívat za místními, než jít na trhy. Shluk lidí bez jakékoliv organizace. That's really crazy here. Při procházce budete rádi, že omylem netrefíte tuk-tuk. Na trzích najdete opravdu specifické selekce zboží, náhradní smetáky, zámky, použitou elektroniku či žárovky. A také spoustu ovoce a zeleniny. To je panečku mozaika barev. My si skočili pro pár guav a šli zas dál. I got my guava! Srí Lanka je známá svými výtečnými čaji. A pro ten nejlepší jsme se zajeli až do čajového království Nuvara Eliya. Nuvara Eliya je horská oblast a co vám budu, byla tam obrovská klendra. Nebo takhle, klendra. Na srílanský poměry ano, hlavně o večerech. Teď pozdě večer, už je tady mlha. Bylo nám přislíbeno, že kolem 5. až třeba 11. ráno je tady blankitně modrý nebe. Tak se hrozně těším. A taky, že bylo. Proces tvorby čaje je taky ohromně zajímavý. Takhle vypadá typický čajový lístek. Z těch větších se vyrábí zelený nebo černý čaj a z těch malých lístků čaj bílý. To je ten důvod, proč je bílý čaj o tolik dražší než zelený nebo černý. Lístky trhají ženy každý den brzy ráno a svůj sběr nesou celou dobu na zádech, dokud nezaplní své koše. Může to být klidně až 20 kilo. Oh my god, it's really heavy! Wow! Pardon, daj. It's so heavy! Nazbírané čajové lístky se protřídí a vezou do továren, kde se suší v několika různých strojích. Černý čaj se pak dále fermentuje, než se finálně vysuší a zabalí. Při otázce káva nebo čaj bych ještě tak před 2 týdny bez přemýšlení řekla káva. Po tomhle tripu je to 50-50. Pro nefalšovaný zenový odpočinek jsme odjeli do města Digana. Ubytovali jsme se teď na pár dnů v lese. Je to takovej ajurvédský / yoga pobyt. Jsme tady úplně v přírodě, protýká tady pod námi voda. Nicméně z původních 3 dnů nejspíš to zkrátíme jenom na 1 den. Ajurvédský pobyt ukrytý v pralese a byl to prales opravdu se vším všude. Kdo je dnešní vetřelec? If you touch anywhere here in this hair, this is also dangerous as a jellyfish. Nakonec jsme se přeci jenom rozhodli zůstat o další noc déle. Chtěli jsme dokončit veškeré léčivé procedury, za kterými jsme primárně přišli.
Teď je to druhý den od ajurvédské procedury. Bylo to dlouhý, 2,5 hodiny, bylo to intenzivní. Všechny možný reflexní body v mém těle byly promačkaný, nebylo tam vynechaný nic. Pak mě přesunuli do takové kopky, vypadalo to fakt jako rakev, jenom z toho šla vodní pára a na tom byly položený listy. Já jsem si vlastně na to takhle lehla. Odhaduju, že to mohlo být třeba 30 minut a v tom se mě takhle napařovalo celý tělo. Bylo to moc příjemný, vím, že i moje kůže velmi jásala. A pak přišla na řadu úplně poslední procedura, která se jmenuje Sirodhara. A funguje to tak, že vy ležíte takhle na tom lehátku a nad vámi je takhle obrovská kádě a v tom je třeba 2 litry oleje. Takhle skrz tu šňůrku to teče na vaše tělo, na vaše vlasy a na vaši celou hlavu. A jelikož je mysl napojená na celé tělo, tak vlastně detoxikujete celé své tělo. U téhle procedury si nejsem úplně jistá, jestli jsem tam já neudělala něco špatně, protože jak já už byla i unavená, já jsem stala i dost jako brzo, abych i stihla jogu, moc jsem jako nenaspala, protože jsme měli večer problém se šváby a s ještěrkami v pokoji. A prostě jsem u toho usla, takže se bojím, že takový ten proces detoxikace tam byl částečně blokovaný mým spánkem. Já mám furt děsně mastný vlasy, to jsou prostě takový jako mastný proužky. Tady nahoře už je to lepší, nicméně já už jsem si myla vlasy 4x. Mně bylo doporučeno se nesprchovat. Nevydržela jsem to a minimálně jsem musela skočit včera aspoň menšímu vodopádu. Jízda vlakem je tu považována za jednu z nejkrásnějších na celém světě. A já absolutně souhlasím. Spolu se mnou stovky dalších lidí, co se s námi mačkali ve vagónu. Vlaky jezdí dostatečně pomalu a tak moc, že dveře zůstávají za jízdy otevřené. Vy tak můžete vystrkovat hlavu a i tělo ven. Až projedete tímto ikonickým mostem, tak víte, že jste dorazili do další destinace. Ella. Do Ely se primárně chodí za dechberoucími vyhlídkami. My si náš výšlap na poslední chvíli rozmysleli a nakonec jsme si udělali túru po zapadlé části města. Přesně tam, kam běžný turista nevkročí. Po cestě jsme se posilnili několika kokosy a zastavili se v malých obchůdkách pro pár dobrot. A tím tak podpořili komunity, ke kterým se už tolik lidí bohužel nedostane. Dvoutýdenní cestování napříč ostrovem jsme zakončili na pláži. Objeli jsme celé pobřeží, přátelili se s novými lidmi a hrozně moc jedli. A dnešní video zakončuju i u mé nejoblíbenější aktivity. Tentokrát bude i ještě speciálnější, protože jsme dostali pozvání na oběd do té nejryzejší srílanské rodiny. Tohle byla celá hostina jenom pro nás. Pořádná a s láskou dělaná. Srí Lanka ve mně zanechala spoustu krásných emocí a budu na ní vzpomínat ještě dost dlouho. Nebo vlastně ne, já na ní nechci vzpomínat dlouho. Chci na ní vzpomínat jenom krátce, protože to by pak přece znamenalo, že se tam zase někdy brzy vydám. Nebo ne? Tak snad někdy brzy u dalšího videa. Zatím!